gloria gratia plena. Maria gratia plena. Ave, ave Dominus. Dominus tecum. Já nic nechci. Ale co ty? Podívej se, zapalovače tady prodávají všude. Proč nepracuješ jako já, pěkně poctivě? Táni! Malá prodavačka zapalovačů se nevybíravým způsobem dopustila mnoha vražd. Pozor, nalezen nebezpečný virus, malá prodavačka zapalovačů. Thank you.
trenches too. Dej, ať je dnešek pokračováním dne včerejšího a příkladem pro zítřek. Přísahám, že dříve, než bych odsoudila hřích jiných, odsoudím své vlastní hříchy. Dej mi prosím odvahu a moudrost, abych mohla čelit všemu bezpráví na světě. Vezmi těchto 7 nádob, naplněných hněvem Hospodinovým, a vylij je dolů na zem. Pak dostaneš rozhřešení od toho, kdo vládne nad všemi věcmi. Opatruj nás, milostivý, a my budeme na věky věků tvými věrnými služebníky. Dej nám sílu postavit se všemu nedobrému a čelit pokušení a zlu, které vládne na této zemi. Hospodine náš, jsi tak mocný a dobrý, pomáhej nám plouti v tomto světě bez strastí a zoufalství, bídy a utrpení. Ředitelka Domu andělů a předsedkyně organizace na ochranu mládeže. Rychle běž do rybího snack baru. Bez identifikační karty si nemůžu sehnat žádné jídlo ani zbraně. A už nevím, kam se mám ještě schovat. Co mám dělat? Mám snad zemřít? Minutovou sazbu za technickou asistenci přece znáš. Řekl jste mi, abych zahodil identifikační kartu! Ty nevděčný troubo, zachránil jsem ti život. Sakra. Běž do rybího bystra a chtěj makrelu. Někdo z hráčů udržuje tu dívku naživu, možná programátor. Ona je fantastická, všude se mluví jen o ní. Ona je dokonalá, obdivujeme, jak všechny postřílela. Je prostě super, je skvělá, jo, je super. Já ji miluju, všechny ji milujeme, milujeme, jim je prostě skvělá. Já ji miluju, a tady je.
Rozejděte se! Rychle! Dělejte! Dělejte! Rozejděte se! Nestřílej. Utíkejte! Nemohla jste si vzít jiný taxi, mě už teď končí směna. A sakra. Zapnu taxametr, jo? Dala byste prosím tu pistoli pryč? Kurvy, synové, jakým právem mi chtějí přikazovat, abych zastavil? Nemají mi co poroučet. Vy, policajti zasraní, co mě budete okřikovat? Ještě vám teče mlíko po bradě? A budete si na mě vyskakovat? Křupaní jedni, já vám ukážu. Nebojte se, slečno. Víte, kdo já jsem? Říkají mi Bleskový taxi. Jo, stačí, když zavoláte Blesku a přijedu ti bastardi. Chyťte si mě, bastardi. Ti pitomí, oni se ještě nenaučili řídit. Takhle naživo jste ještě hezčí. Vy jste ta malá prodavačka zapalovačů, co? Pro nás taxikáře jste hvězda. Říká se, že založili nějaký váš fanklub nebo něco takového. Slečno, já jsem tak rád, že vás vezu. To až budu vyprávět. No, my bychom spolu byli skvělý tým. Jen mě tak napadlo, co kdybychom pracovali spolu, co? Nebo ne? Tamhle je. Makrelu. Dej mi makrelu. Pro koho děláš? Posílá mě organizace Listy opadávají na podzim. Tak co bude s tím karbanátkem? No tak...
Zastavte to. Všichni zpátky, rychle! Připravit se! Pozor! Jak to, že jste ji ještě nechytili? Je to těžké. Vystřílela všechny náboje ze samopalu, ohrožovala všechny kolem sebe. Jestli půjdem blíž, hrozí, že se sama zastřelí pistolí. Nemůžeme vůbec nic dělat. Dovolte mi jít nahoru a přemluvit ji. Zjistím, jestli jí zbyly nějaké náboje. A jak? Jestli nějaké náboje zbyly, tak mě zřejmě zastřelí. No tak běž. Nechoďte za mnou. Jde tam. Provedeme přesun. Klidně, klidně mě zabije. Dělej, neboj se a střílej. Já jsem nezabil. Jeho zabil. Gažuna zabil systém. Vymažte ohaz ze hry. Provedu. Thank you.
na palubě. Chladnokrevná vražetkyně, prodavačka zapalovačů, byla zatčena. Návrat do systému. Okraj silnice je pokryt vodními komunikacemi a mokřinami. Tato silnice představuje jedinou přístupovou cestu po souši. Nejlepší by bylo vstoupit dovnitř hlavním vchodem. Vejdi hlavní branou a zvol si další cestu podle žlutých dveří. Tvůj osud se úplně změní. Pokud jde o to, co se děje uvnitř, nebo jak to tam vůbec vypadá, o tom nemáme žádné informace. Tento systém vyvinula organizace Listy opadávají na podzim. Jejich systém je naprosto perfektní. A není možné vůbec nic předvídat. Systém je zatím nejdokonalejším produktem, který kdy kdo v této oblasti vymyslel. Myslel jsem, že ty jsi do té organizace patří. Ano, jistě. Byl jsem jedním z těch, kdo ten systém vyvinuli, ale na této úrovni hry už není možné rozlišit, co je ještě realita a co už je hra. Staré principy strategie jsou tady nepoužitelné. Všechno se mění. Podstata se mění jako počasí, pohybuje se jako vítr. Samozřejmě makrela ti pomůže dostat se tam. Ale uvnitř se nedá použít. Tvé šance dostat se do systému jsou tak 100 000 ku 1 nebo 1 000 000 ku 1. A to je ještě optimistický odhad. Tak, tak. Musíš navázat kontakt s mozkem malé prodavačky zapalovačů, abys s ním mohl komunikovat. Až do té doby, než ji uvidíš. To je jediná cesta, která vede k tomu centru. Je to druh telepatie. Ponoř se pomocí té nejjemnější telepatie do virtuální reality. Proto jsi byl vybrán. Uklidni své srdce. Musíš se úplně stišit. Toho nejlépe dosáhneš při chytání ryb. Nepoužívej však žádnou návnadu. Když tvé srdce bude klidné, tak pochopí vše. Chyť svou kořist srdcem. Zapomeň na malou prodavačku zapalovačů. Upírej svůj pohled pouze na splávek ve vodě. Je ta legendární makrela. Je úžasná, nemyslíš? Je skvělá. Legendární makrela. Tato zbraň má 108 nastavení paprsku. Všechno záleží na tom, jak ji používáš. Pokud možno šetřit co nejvíce energií, je to jen hračka. Jen hračka, nic víc. Správně. Používáme hračku. Snadněji se maskuje. Důležitá věc je světlo. Energie světla. A vody. 1, 2, energie. Jak je to snadné? Všechno závisí na energii a správném nastavení. To je věc.
Účinnost této zbraně je závislá na duševním stavu jejího majitele. Chci říct, že vlastně tvoje schopnost soustředění ovlivňuje schopnost tvé zbraně. Neexistuje žádná bariéra mezi duševním a fyzickým stavem. To je ten důvod, proč Makrela nemá spoušť. Vůbec žádnou spoušť. Nemá spoušť? Ne. A. To je shledání. Jsi obklíčen. Sakra. Nemáš šanci uniknout. Smír se s tím, starouši. Listy opadávají na podzim. Běžte dolů. A co vy? Mám tady něco na práci. Pospěš si. Rychle. Zbývá 5 sekund do výbuchu. Chcete vybouchnout? Ano, ne? Hej, a co šéf? Nemáme čas. Heslo. Jdeš na vteřinu přesně. Láro, vypadáš skvěle. Fakt. Přihlásil se. Bastarde, opustil jsi mě. Do systému, nechal jsi mě tam. Udělal co jsi o sobě myslel? Hajzle. Láro, musel jsem. Nech mě, sakra, vždyť mě zabiješ. Au. Au. Láro. Au. Au. Láro, nech toho. Kdyby tu nebyl Fishcake, byl bys mrtvý. Za svůj život děčíš Fishcakeovi, jo? Rozuměl jsi? Máš štěstí, že mám dobrou náladu. Prašivý pse. Naschle. Ty nejedeš? Musím prodávat. Bratře Fishcakeu. Neříkej mi tak. To je starší bratr. Je šéf systému mrtvý? Hodně štěstí. Dělej. Tobě taky, Fishcakeu. Tak se drž. Jo. Brzy se uvidíme. Část 3. Upozornění. Tohle je zakázaná oblast. Jak se z toho střílí? Polož to, nemluv na mě. Láro, toho. To je úžasné. Stůjte! Centrum systému. Co tak čumíš? To bylo fakt super. Tak to příště můžeš zkusit taky. Nikdy jsem z toho nestřílel. Aspoň zkuše si střílel, ne? Je to stejné. To je úplně něco jiného. Pozor, dělej, střílej!
je? To je makrel. Přihlásit znovu, ale ty ne, už nemáš identifikační kartu. Zachraň prodavačku zapalovačů. Dobře, myslím. A sakra. Laro. Nikdy nestrácí směr.
to ta děvka. Ona mu něco posílá. Zvyš dávku reprogramování. To jsem já. Žu. No já... Hej! Blázníš? Ty myslíš, že je to hra? To si říkáš, kámoš? Jednu šanci jsem ti už dal. Teď tě odstraním. Pochop, že mě nezastavíš. Utíkej, hajzle! Nikdy jsi nebyl rovnocenný soupeř. Je mi líto, ale budeš muset odejít. Sbohem, kámo. Je mi líto, ale budeš mým rukojmím. Běž napřed. Jestli nechceš, abych tě zabil. Proč utíkáš? Myslíš si, že nebudu střílet? Běž rovně. Pěkně půjdeš přede mnou. Pěkně, hezky rovně. Nech ho jít.
Vše, co vidíš, je klam. Dívej se na vše, jako by to nebylo skutečné. Dostal ses až sem. Gratuluji. Jsi skvělý hráč. První, který porazil všechny protihráče. Ale přišel jsi příliš pozdě. Nepodařilo se ti ji vysvobodit. Už je pozdě. Lásko. Tak co? Chceš se znovu přihlásit? Ale pamatuj si, na tohle místo se už nedostaneš. To už není možné, ale byl jsi dobrý. Díky tobě víme, kde máme chyby. Dobře jsi nám posloužil. Chceš ještě něco říct? Co s ní teď bude? Nezemře, ale bude žít dál na ulici jako prodavačka zapalovačů. Odveďte ji. Nechte ji! Konec hry. S touto úrovní energie nemůžeš pokračovat. Znovu začít? Ano? Ne? A sakra. Málem jsem to měl. Prosím vás. Které stanoviště? Číslo 1. To jsou $3. Prosím. Naschledanou. Volba číslo 1. Nepříliš dobrý konec. Volba číslo 2. Malá prodavačka zapalovačů bude dál žít šťastně. Chceš ještě něco říct? Chtěl bych se s ní rozloučit. To je od tebe hezké. Umožníme ti to. Nezlob se, ale vrátím ti ten zapalovač. Už ho nepotřebuju. Vezmi si ho. Miluju tě.
Odveďte ji. Tento mladý muž už se nikdy nebude moci přihlásit do systému. Thank you.
Vyhrál si. Na nic si nepamatuje. Je to pro ní neštěstí, nebo naopak štěstí? Jak jsme to přežili? Sám si to nedokážu vysvětlit. Myslím, že nás Fishcake vzal na svou loď. Možná jsme se takto dostali na zaoceánskou loď. Myslím, že jsem dokonce viděl UFO. Ani nevím, na které planetě naší galaxie teď jsme. Nevím ani, jak se kdo jmenuje. Tady nejsou žádná jména. A nevím ani, který je den. Ale peníze stále přicházejí na náš účet. Ze systému. Takže si myslím, že jsme stále na Zemi. V každém případě jsme ale šťastní. A už nejsme jen dva. V českém znění Tomáš Sagher, Vladimír Krátký, Jana Čtvrtecká, Klára Sochorová, David Kaloč, Radka Přibyslavská, Petr Dočkal, Zdeněk Bureš, Tomáš Čisárik, Robert Jícha, Martin Sláma, Ladislav Běhůnek, Jan Grigar, Jiří Balcárek, Eva Gorčicová, Jiří Broš a další. České znění připravili. Překlad Dušan Glombíček. Dialogy Gabriela Sahánková. Zvuk Jiří Topol Novotný. Produkce Kateřina Chlevišťanová. Režie Luboš Ondráček. České znění v roce 2003 vyrobilo G-Studio Centrum.